Kdyby to bylo natočené jako o filmu? Jo, filmu byl v té. Tak by to bylo dobré. Jako začátek, takový začátek, jestliže byl já třeba. A teď začneš, a teď třeba točíš, a teď vždycky si vezmeš někoho, jo? A vždycky si řekne Kuzmu a třeba. A to si vezmeš, Wendy. A to by byl krásný film. Ani bych tam nenatočil ani kousek o tom filmu, bro. A 15 minut je tam povídání a to by byla poenta.